Která vám zvěstovala skrze syna svého, pána našeho, Ježíše Krista, krále nebeského, jehož to podobu a úřad zastáváte zde na zemi. Přikázání pak větší jest, miluj Pána Boha z celého srdce a z celé duše své a bližního jako sebe samého. Budete-li milovat Boha touto láskou, nebudete se strachovat pro něj položit své duše a nebudete se bát těch, kteří sice mohou zabít tělo, duši však zahubit nedovedou. Budete-li nenávidět lakomství, poklíne vám bohatství. K němu však nepřikládejte svých srdcí, ale shromažďujte si poklady moudrosti, neboť v jejím vlastnictví je plno panování. Lakomec však nepanuje, jenž je poddán vládě peněz. Varujte se špatného spolčování a špatných rad, protože se svatými budete svatí a se skaženými skažení, neboť hřích je nakažlivou nemocí. Přijímejte tady učení Páně, aby se nikdy nerozhněval a abyste nesešli z cesty spravedlivé, až nález plane jeho hněv. Pro nás jako nakladatel vydání Bible má takový dvě úrovně. Jedna úroveň je lehká, to je to, co se týče textu. Protože ten text je nějak vyzkoušený tisícilety, jako tam máme hotový překlad, díky Mačelu Halasovi, velmi moderní překlad. No a potom jako ta druhá část je, jak tu Bibli jako ilustrovat, jak ji obohatit. A to právě byly ty dva Bible, o kterých jsme teď mluvili, jako to Bible Dore s jeho ilustracemi, taky už vyzkoušený produkt. No a potom jako ta novější, jako s těma středověkými ilustracemi. Potom jsme před třemi roky, jsme vydali další Bible a to považuji za takový opravdu velmi odvážný čin, protože vlastně poprvé jsme vydali Bibli s ilustracemi Salvatore Dalího. No a potom jako poslední Bible, jako který jsme vydali, to je Bible, který vám dneska ukážeme, to je ta Cyrilo-Metodická Bible. A na té Bibli je zajímavé, že o tom se pak budeme mluvit, jako, že tam máme jako významný český a slovenský výtvarníky, který vlastně vytvořili pro tuto Bibli unikátní díla, které se staly součástí tohoto vydání. Chtěl bych poděkovat na spolupráce jako na naší Bibli stvořitým kamlitanským nakladatelství SIPRO, jestli to říkám správně. Bez nich jako by ty Bible nemohly vzniknout, tak ještě jedna bibliotéka. A věřím, že Bible, oba Bible, které vám ukážeme dneska, si najde cestu k čtenářům, tak to všichni čekali. My jsme dlouho přemýšleli, jak to pojmout a nakonec jsme se rozhodli pro skutečně československý projekt, pro vzájemnou spolupráci. Ta Bible vychází zároveň v Čechách a na Slovensku a ilustrovalo ji celkem 11 výtvarníků, 5 ze Slovenska, 6 z České republiky. Pokud bych měla trošku popsat, jak ty práce na té Bibli pokračovaly, tak my jsme nejprve tady na kladatelství spolu se Slovenským spolkem svatého Vojtěcha vytvořili seznam 110 biblických témat, která jsme považovali za nosná. A poté jsme je rozdělili do 11 celků po 10 ilustrací, které byly z různých částí Bible, z různých biblických knih. A ty jsme potom losem rozdělili mezi výtvarníky, které jsme s tím projektem oslovili. Když jsme přemýšleli, kdo by se z významných současných umělců mohl na té Bibli podílet, volili jsme a obraceli jsme se na umělce, o kterých je známo, že se ve své tvorbě hlouběji zabývají biblickými, náboženskými, křesťanskými tématy. Myslím si, že vznikl velmi unikátní soubor ilustrací, které dokumentují různá pojetí, různé nahlížení biblických témat. My jsme kromě témat nijak výtvarníky neomezovali, zadali jsme jim pouze formát, pochopitelně, protože šlo o ilustrace, ale techniku jsme nechali volnou a nechali jsme zcela na nich, jakým způsobem budou to témata zpracovány.
Také bych chtěla na tomhle místě poděkovat tiskárnám v Banské Bystrici, protože samozřejmě různorodost těch technik působila, že bylo velmi náročné retrograficky zpracovat ilustraci tisku a myslím, že se jim to mimořádně povedlo. A samozřejmě bych chtěla poděkovat všem výtvarníkům, kteří se na té době podíleli. Já bych ale chtěl také poděkovat nakladatelství Euromedia, protože bez jejich vkladů, bez jejich i velkorysost, kdy se tento projekt nemůže. Myslím, že právě zmíněná tři vydání Jeruzalemská Bible u vás dovolí tomu, aby znovu jak česká, tak slovenská Bible vlastně se stala součástí vydávání toho doposud největšího bestselleru, kterou Bible je v historii i v současnosti. A to ne ve smyslu jenom mediálních spekulací, ale jak to Kačer nám připomněl, je to kniha, která formuje život, ne uniformitě, ale zátelství, zátelství, duchu, skutečné tvorby a krásy. Takže